dalšího člověka navíc. Tvoje detektivky... Co moje detektivky? Tvoje detektivky jsou brak. Omlouvám se, vypadaj jsem. Ale nikdo neopomíná. Bůh sebou mluvit, Pepe. Nesu korektory, to je poslední detektivky. A námět na nos. Díky, Jiren. Právě ten skate těšíme jak dál. Podívej, Kate, když jsem se rozhodovala, koho požádat o psaní dětských knížek, vyšlo mi, že musím říct prostě tobě, protože si poslední detektivku napsala před půl rokem a napsala si jen pár kousků. To tady Jiren. Ale moje detektivky jsou prostě skvělý. I moje děti je čtou. A jejich kamarádi se je chodí půjčovat. No právě, ale děti. Hele, napiš knížku pro děti. Na tom se snad nedá nic kazit. A vrahem by mohl být třeba sloník. Nebo opička. Nebo snad žirafka. A hlavně, aby tam bylo nějaké to ponaučení. Tak podívejte se! Já vám žádný blbý knížky pro děti prostě psát nebudu. A jestli se vám to nelíbí, tak spolu nemusíme pracovat. Tak se uklidní. Jsme kamarádky už od střední. Vždycky jsme se nějak domluvili. Detektivky teď prostě chrlí Iren. Tak zkus jednu dětskou knížku napsat. Pak si uvidí. Moc by mi to pomohlo. Jestli nechceš, aby pro tebe pracoval, já můžu svoje detektivky udělat jinde. Třeba za týden. Ne, hned zítra donesu novou detektivku jinýmu nakladateli a to budeš ty i ty tvoje zázračná smyslovelka koukat. Tak si uklidni, já si domluvím. Zvědavá je vyplácit ti to vydra. Všem dokážu, že jsem lepší než ona. Mám dneska přece spoustu času, tak. Začnu psát. Jenže o čem? Tak odhrávat by se to mohlo v nějakým starým, temným Londýně. Klasika. A hlavní postava bude nějaký drsnej chlapa. Aby ho ženský žrali. A pak tam bude nějaká ta milenka a nevěra a pletichy a bude to naprosto trhák. Takže, panu Stevensonovi právě končila pracovní doba v advokátní kanceláři, kde dokončoval závěrečnou zprávu na téma nepovolený holubník paní Robinsonové jako zdroj sousedských svárů. Sklízel se doklady a chystal se právě odejít domů, když v tom se ve dveřích objevila nejasná silueta postavy. Halo. Ahoj. Uf, co jsi ty? A kdo jiný by tady byl tak pozdě s TV? Už nic nepotřebuji, můžeš jít klidně domů, já už taky končím. Já jsem si to myslela. Čekám tady na tebe. Nezašel bys na skleničku? Já musím domů, za dětmi a za ženou. Už na mě čekají. Ale já bych si chtěla promluvit o té události na vánoční večírku. Ty na to nemyslíš? No víš, vždyť se vlastně vůbec nic nestalo. Myslím si, že oni jsme se k tomu neměli dál vrátit. Nechat náš takový čas v měsíce. Aha, tak ty to bereš jako, že si nic nestalo? To já na to myslím pořád, jak by to dopadlo, kdybychom se políbili. Krá, to je chvilková slabost. Oba jsme byli opilí. Víš, že mám ženu a mám ji moc rád. Aha, takže najednou jsi vzornej manžílek. A co všichni ty úsměvy v kanceláři, to pořád rouzí sem, rouzí tam. Ale ty jsi moje asistent. Asistentka, a víš co ty jsi? Pěkný hrázu. A s těma se dá jednat nejvědním způsobem. Buď mi do pátku vysolíš 100 000 liber, nebo se tvoje ženuška dozví, k čemu potřebuješ asistentku. Rouzí, neblázni, já už musím domů. Ženušku máš na jízdečce, že? Co neuděláš? Dobrý den, paní Stevensonová. Tady Rouzí. Asistentka vašeho manžela. Ráda bych vás informovala. Já, to, co chceš. Že váš muž se o vánočním večírku zavázal k řešení jednoho případu, proto dnes domů přijde později. Ale nebojte se, já vám ho brzy pošlu domů. Jedna. No, řekni to.
Co ti jde vážně o ty peníze? Když nemůžu mít tebe, tak chci aspoň dobře žít. Někde daleko od téhle práce. Čekám do pátku, pak už ten telefonát bude úplně jiný. Jak to mám teďka vyřešit? 100 táců, to jsou všechny naše úspory. Má manželka se to nesmí dozvědět. Na, pokrač. Dobrý den, rád bych si vybral peníze ze svého účtu. Jaký tam mám zůstatek? Jaké je číslo vašeho účtu? 5, 2, 3, 4, 8. Malý moment, podívám se do... Aktuálně máte na účtu 98 523. Kolik budete chtít vybírat? Všechno, potřebuji všechno. Dobrá, tak po víkendu vám budou tyto peníze k dispozici. Chystáte svatbu nebo reální investici? Co? Co je vám do toho? Já ty peníze chci hned! Prosím, uklidněte se! Na účtu máte týdenní výpovědní lhutu. Proto vám tyto peníze nemůžu dát hned. A nemůžete to nějak zařídit? Tak někoho zavolejte, někam pro ně běžte, vzadu jich máte určitě plno. Nebo si je snad mám vzít sám? Zbraň! Pomoc! Sebalení! Policie! Ale já jsem nestříla, zamotala jsem jen zrna v kabátě. Pojď nám to vysvětlíte, pane Stevensone. Ale já jsem nic neudělal. Hele, buď to bude po dobrým, nebo po zlým. A po zlým. Vždycky rychlejší. Já jsem vážně chtěl vybrat jenom své peníze. Kam jsi schoval tu zbraň? Ale já žádnou nemám a nikdy jsem neměl. Svědci vypověděli, že jste na úřednici mířil zbraní. Ne, to jsem jenom zamotala ruka v kabátě, podívejte. Toho na nás neskoušej. Hele, jak jsem říkala, buď to bude po dobrým, nebo po zlým. Tak se přiznej. Ale já jsem vážně chtěl vybrat jenom své peníze. Vydírá mě moje asistentka. Asistentka? Tak to úplně mění situaci. Přes pohádky my tu nejsme. Puste do něho. A nechte mě! Stačí! No! Tak to teda ne. Už rozbít nehekla. Pane Stevensone, vaši ženu nehledejte. Jestli ještě někdy chcete vidět živou, tak do dnešního večera přineste 1 000 000 liber do staré továrny na auta na konci města. Robert,
To musí být nějaký nejapný vtip. Před chvílí jsem s Jane mluvil. Halo? Tak co? Obdržel jste náš dopis? Halo, kdo jste? Co jste to za vtipálka? No, máme vaši ženu. Ale já si před chvílí mluvil. No jak myslíte? Miláčku, prosím, zakrátě, oni mě tady učí, měli se to chtějí. Jane, kde jsi? Jestli chceš vidět život, tak instrukce máš v dopis. Ale já tolik peněz nemám, halo, Jane. Jill, musíme zachránit Jane, těch 5 milion liber. Co? Co se děje? Já nevím. Na co ještě čekáš? Vymám si milion. Ty nemáš úspory? Nějaký tajný konto, zlato po babičce, zakopaný poklad, co já vím? Vyděláváš spoustu peněz. Mám jen tenhle dům a předtím jsem platil poslední plat. No vidíš, tak ho prodáme. Mám tady dobrý kontakty v realitní kanceláři, ne tady budou. Dobrý den. Dobrý den. Tak kolik bychom dostali za tento dům? A jak je velký? A taky jak starý? A jak velký má pozemek? No tak kruče, kolik tady máte ložnic? Máme 3 ložnice. Dům je 5 let starý a před chvílí jsem splatil poslední splátku. Dobrá, tak reálná hodnota tohoto domu je 1,5 milion. Ale vzhledem k časové tísni vám mohu nabídnout pouze milion v případě, že podepíšete smlouvu. To vám budou peníze k dispozici do 2 hodin. No vidíš, Robert, to je výhodný. A co bys pro Jane neudělal? Tady to podepíš. Thank you.
paní Stevensonové se line nechutný zápach. Vychází ze toho místa, z úst staré baby, která stojí uprostřed jejího obývacího pokoje a upatlanou rukou si cpe marmeládu do pusy. Má tik v oku a hrb. Nikdo na světě ji nemá rád. Všude, kam přijde, zbuzuje jenom strach a opovržení. Zatímco Jane Stevensonová, která právě vchází do pokoje, je oblíbená, inteligentní a krásná žena. Děkuji, Sáro! Už jsem doma, kde jste? Děkuji, Sáro! Přinesl jsem vám večeři. No tak kde jste? Kdo jste? Čeku, Sáro! Koho tu máte? Kdo jste? Halo. Co to máte na rukách? Na obličeji? To je krev! Vy jste sjedla moje děti! Obě? No tak, Čeku! Sáro! Kdo to tam mluví? No tak, babo, otřes se! No tak, pokud mě ty děti nedám, tak já na vás zavolám myslivce. A kde z vás ty děti vyndám? No tak prosím, hoďte mi. Jsou to jediné, co mám. Jsou mého života, prosím. Tak co pak mě neposloucháte? Nebuďte taková saň! Víte co? Já z vás ty děti vydám sama! To byla dobrota! Ty další! Ha! Vraťte mi moje děti!
Takže mi to vydáš. No jasně. Díky.